zdravím vás, dámy a pánové, vítejte v dnešního videa. Dnešní video bude zase trošičku odlišné od jiných videí, jak už jste si padli na zmalštinu, tak dneska si rozbavíme moji novou klávesnici. Každopádně omluvte si to, nebude úplně nejlepší kvalita, hej, nemám tady žádný prostředí nejlepší na unboxing a taky nemám žádnou nejlepší kameru na světě, takže mě omluvte. Každopádně, jo, a jelikož je karanténa, tak jsem se ani nemůžu dostříhat, každopádně zítra se ostříhám a nabarvím si ty vlasy na modro, takže očekávejte v neděli odpoledne na streamu, že budu už mít modré vlasy, takže pokud mě chcete vidět, tak tam určitě můžete dorazit, Twitch máte v popisku videa, ale my už se rovnou vrhneme na to, tak teď vezmu nůž, o jakou klávesnici se teda jedná, pokud byste to ještě z názvu nepoznali, tak jedná se o SteelSeries Apex Pro. Měla by to být jedna z nejrychlejších klávesnic na světě. Ohledně switchů, tak já si tady fakt nevím, jak to mám rozdělat, hej, protože jak říkám, nejsem žádnej pro youtuber tady. Tak, tohle si budu muset ještě rozříznout, ale. Tak, pojď mi tady. Objednával jsem ji, kdyby se někdo ptal, tak jsem ji objednával z SteelSeries oficiální stránky. Takže tak, neobjednával jsem to z žádný český. Tak co tady máme? Máme tady nějaký papír, ten nás zajímá. Milion folií, ty nás taky nezajímají. A pak už tady máme samotnou tu klávesnici. Koupil jsem si ji teda v TKL verzi pro ty z vás, co nevíte, co znamená tenký les. To znamená to, že ta klávesnice vlastně tady nemá numpad a má tam jenom šipky, tak já ji sama vyndám. Ok, takže takhle už teda vypadá ten samotný obal. Koupil jsem si ji teda s těma Omnipoint switchema, což by teda měl být ty nejrychlejší switch na světě. Myslím, že klávesnice, co má, je právě tady ta SteelSeries a Razer, myslím, že je má nějaká. Takže tak, každopádně, ne jak to budu otevírat, takže switchneme scénu a dám vám webku na stůl. Ok, takže tady to máme, otočil jsem ji teda k vám, ať to vidíte. Takže tady se to asi otvírá někde, bych typoval, já to nechci úplně rozbít ten box. Tady možná? To vypadá, že se to otvírá. Ono to tam možná bude mít ale ty, že jo? Jasně, že to tam má, tak. Si to musíme tady rozříznout. A jestli by to teda nějak šlo, prosím, pěkně. Já nechci rozříznout ten box, ale ono je to docela na nic. Co si budem, hej? Otvírá se to docela na nic, protože tam je ta krabice. Že by? Ty vole. Sakru, jak to mám otevřít. Já nevím, kde drží ještě ta izolepa a kde už není, ono je to docela těžký. Protože jakoby, nevím, jestli to vidíte, tady je ta izolepa a tady je ta krabice. Což jakoby nemá úplně nejlíp pořešený. Ale tak co už no. Tak. Jinak kdyby někoho zajímala cena, tak já jsem tuhle tu klávesnici, tím, že jsem ji kupoval z té jejich oficiální stránky, plus z té jejich stránky je poštovné zadarmo, což si myslím, že je hodně nice. Tak, mám to. Tak jsem ji kupoval za nějakých 5600. Myslím, že je docela v pohodě cena, takže... Tak, jak to mám tady otevřít? Tak, takhle. Teď jsem ji otevřel přesně naopak, že asi. Pokus číslo 2. Tak. Bum, tady už ji máme. Tu klávesnici, tak. Je tam teda kábel, takhle hezky v tomhle. Ten si vezmem samozřejmě. Tady půjde vyndat. Tak vypadá, že ten kábel, tak ho zahodíme. Nějaký papírek, klasický manuál. Nevím k čemu. Tak. Tu klávesnici položím sem. Tak, pak tady máme. OK, jo, to je ta krabice. Pak samozřejmě tady, to by mě ještě, můžete napsat do komentářů, jestli s tímhle někdo hraje u nějaký klávesnice, pro ty, co neví, co to je, tak je to vlastně takový ten, jak bych to řekl, to, co si, má to skoro každá herní klávesnice, o co si opíráte to, zápěstí, že jo, takže tohle má teda
Tohle u té mojí Razer jsem to měl gumový, tohle teda není gumový, ale zároveň to není ani plastový, je takový... Nevím, co mi posuďte, je takový divný. Napište do komentářů, jestli s tímhle někdo reálně hraje, zajímalo by mě to. Možná nějakou singleplayerku, na chill, Minecraft, nevím, já s tím nehraju. Tak, každopádně tohle nás zajímá, že jo, krabici můžeme dát pryč. A tady už teda máme tu samotnou klávesnici, že jo. Tak, takhle teda vypadá. Jak říkám, je určitě menší než ta moje, protože ta Razer má vlastně takhle rám kolem té klávesnice. Tak a potřeba bych ji rozbalit, půjde to asi nejjednodušší studma, že jo? Tak. Ještě aby to šlo. Tak, já to strhnu, ok, takhle teda vypadá. S tím, že tady, co to znají, tak jako je malý display. Kam si můžete v podstatě dát, co chcete. A budete to tam blikat. Tak, tady máme teda ten kábel. Tak a sound test. Pojďme na to. OK. Takhle teda zní ty switche. Povrch těch keycapsů mně přijde možná takový lepší než u TT. Než u té Razer. Nepřijde mi, že by se to mačkalo nějak hůř, že to bylo těžší. Přijde mi to tak na stejno. Možná to je o trošku těžší, ale zase ty switche jsou rychlejší, že jo? Ale určitě je víc potichu. Určitě je víc potichu ta klávesnice, než byla ta Razer. Tak, já si myslím, že bychom si teoreticky mohli zapojit. Podívat se, jak svítí a skočit do kreativu a zkusit si s ní zakrenkovat. Takže já se vám ozvu, ať ji zapojím. Takže hlásím se vám úspěšně ze hry. Takhle teda vypadá klávesnice zapojená. Tady mě svítí teda zatím, no vy to nevidíte, každopádně tady jak je tak pad takovej, tak tam mě zatím svítí logo SteelSeries, každopádně to se asi budu muset určitě stáhnout nějakých aplikací, abych tam mohl napsat, co chci. Podsvícení tady nějaký basic, co tam je automaticky, určitě se dá nějakýma zkratkama měnit, to tady nebudu řešit. Už první nezvyk, čeho jsem si všiml, je, že vlastně tady shift a ctrl jsou menší než na té mojí klávesnici, takže to bude takový trošičku nezvyk. Plus tady je tohle tlačítko, nevím jestli, na občas nevidíte, každopádně mezi Z a shiftem je jedno tlačítko. Což si určitě budu plést, což mě dělá celkem problém. Protože na shiftě mám pyramidu. Každopádně, až teď chvilku jenom budu ticho, a vy zkuste poslouchat a můžete mě do komentářů napsat, jestli je tahle klávesa zní dobře. Abych vám řekl pravdu, tak mě actually přijde, že to je ta klávesa rychlejší. Že určitě asi reaguje rychleji. Určitě na tom něco bude. A taky jde určitě méně slyšet, hej. Když si můžeme tady rychle... Když si vezmu tu druhou klávesu, tu Razer, tady, hej, vedle toho, tak můžeme vlastně, můžete poslouchat, když klikám tady třeba na G, a tady. Přijde mi, že tady na téhle to zní něco jak... Přijde mi to jak takový, řekl bych, červený switche, možná ten zvuk. Červený, něco mezi červenýma a hnědýma switchema mně přijde. Ten zvuk téhle klávesnice. Trošku zhlasím mikrák. Určitě to má lepší zvuk. A určitě je to méně slyšet. Což je asi lepší, I guess. A dost příjemnější. No, asi jediný takový ten nezvyk, co teď fakt budu mít,
Takže prostě ten shift není velký, ale jsou to jakoby dvě klávesnice. Takže se asi budu překlikávat. Máme ještě nějaký edit, aby to šlo slyšet, můžu zkusit. Tak když takhle. No, jak říkám, pošlete sami v komentářích, co si myslíte o téhle klávesnici. Já si myslím, že za ty peníze je to určitě dobrá klávesnice. Myslím si, že když tam nějaký ten SteelSeries software, jestli tam mají, myslím si, že ale určitě mají, tak budou mít nějaký možnost ještě podsvícení. Každopádně tak, Switch je určitě dobré. Poznávám, že to je rychlejší ta klávesnice než ta Razer, poznávám to. A jo, neříkám, že by to úplně stálo, že by to stálo jako za těch 5000, jo. Ale vy, co byste třeba chtěli levnější variantu téhle klávesnice, tak vám určitě můžu doporučit tu Razer s těma OmniPoint switchema. Ta si taky myslím si, že bude dobrá. Špatně, jo, pokud někdo plánujete koupit tuhle klávesnici, tak vám ji určitě doporučuji. Mám ji teda žeho chvilku, ještě s ní teďka budu hrát docela dlouhou dobu. Pochybuji, že teďka v blízké době budu kupovat novou klávesnici, protože je to teoreticky v pouzovkách nejlepší klávesnice, že jo, na světě. Takže tak. Každopádně mě zatím vyhovuje. Uvidíme, jak bude v následujících dnech. Každopádně vám děkuji, že jste dokoukali tohle video až sem. Budu moc rád, když dáte like, odběr, sub tady na YouTube, popřeji follow na Twitchi, na Instagramu a my se uvidíme v neděli s váma na streamě, pokud přijdete se podívat na moje modré vlasy. Takže ještě díky moc, že jste dokoukali až sem a zatím čus.